Obchodní centrum Atrium v lukrativní lokalitě v centru Hradce Králové prošlo rozsáhlou rekonstrukcí a otevírá se veřejnosti. Rekonstrukce trvala 19 měsíců a kvůli pandemii koronaviru bylo otevření obchodního domu několikrát posunuto. Některé obchody jsou už otevřené. Společnost Tesco přivítá první návštěvníky ve středu 21. října a v tento den se otevře i první patro obchodního domu a také parkoviště. Zásah do objektu byl razantní. Co se týká teda té rekonstrukce, tak se rekonstruoval opravdu kompletně celý obchodní dům Tesco se rekonstruoval, to znamená včetně nejenom stavebně, ale včetně všech dodávek, montáží, veškerých technologií, eskalátory, výtahy, vzduchotechniky, odtahy kouře, čerpadla a tak dále. To, co tam bylo prostě původně, se demontovalo, zlikvidovalo a veškeré technologie se daly nový, ale už takový, aby splňovali ty nový, nejpřísnější normy. Podle majitele objektu brněnského právníka Martina Nového měla pandemie koronaviru dopad nejen na samotnou rekonstrukci objektu, protože docházelo ke zpoždění dodávek ze zahraničí, ale drtivě dopadá i na uzavírání smluv s novými nájemci. Část smluv je podepsaná, ale někteří další potenciální nájemci, především ze zahraničí, stále vyčkávají. Jak se situace s pandemií bude dále vyvíjet? Zatím to, co máme otevřené, je banka, trafika, papírnictví. To, co by se mělo otevírat v nejbližší době, samozřejmě výjima potravin Tesco, tak se tam má otevírat sushi restaurace, má se otevírat květinářství, sásková kancelář, směnárna, vinotéka. Na vrchu v prvním patře má být fast food, prodejna Svět spánku. Ty, co jsou podepsané teď smlouvy, teď, co jsem jmenoval, které už jsou podepsané a dokončují a měly by co nejdříve zkolaudovat, otevírat. Plus jsou tam právě ty v ozovkách rozdělaný nájemci, kteří to mají všechno nachystané na podpis smlouvy, na kolaudaci, na všechno. A to jsou tady prodejna bod, kavárna, domácí potřeby. Celkové náklady na rekonstrukci přišly majitele obchodního domu na 400 milionů, včetně DPH. Dalších 100 milionů investovali do jednotlivých obchodů nájemci. Už nyní je jasné, že kvůli pandemii přicházejí obchodníci o milionové částky. Přesto je majitel OC Atrium Hradec Králové pozitivní a věří, že se postupně obchod vrátí do starých kolejí. Nechci to zakřiknout, ale osobně jsem v tom optimista. Je to prostě pozastavení tady ekonomiky nějaké a vůbec chutí do dalšího podnikání, ale je to jenom na určitou krátkou dobu, věřím, že krátkou dobu, která zase se to vrátí do těch starých kolejí a musí zase znova všechno fungovat.